Dobré ráno, tady máme další video, máme tady první Battle Pass slash operaci slash Armory Pass, to jmenuje oficiálně v Counter Strike 2. A samozřejmě, co nás zajímá nejvíc, jak z toho získat nějaký profit. Hned se na to vrhneme po tom, co dáte like, odběr, už se blížíme ke 20 tisícům, ať to hitneme co nejdřív. No a napište mi do komentářů, jestli se vám tohle líbí nebo ne, no a my jdeme na to. Máme to teda tady Armory Pass. Já momentálně ještě ten pás nemám, protože mám sice v prodaný vlastně na Steamu asi 80 euro, ale všechno to je v takovém tom pending a dobít mi nejde, protože mi to zablokovalo, že právě je tam ten pending, takže prostě nemám způsob, jak si to koupit na minimčtě, takže jsem to zatím koupil na vlastně Smurfu, ale to je jen takový informa začátek. Co se týče toho, co tady máme na výběr. První věc, ten Battle Pass stojí 15,20 euro, a můžete si aktivovat jich 5 na jednou. To znamená, že vy v praxi si jich můžete koupit za 75 na jednou a expit vlastně všechny Battle Passy na hráz. Je tady 5 z první, co je důležitá říct, samozřejmě ten Battle Pass je levný, takže prostě hrajete čistě matchmaking nebo jakýkoliv zápasy na official server Face a tedy no. Jo, a za to máte klasické hvězdičky a za to i hvězdičky si můžete vybrat tady z těch nabídek. Co je tady důležitý oproti operaci? Nemáme přímo mise, takže velenost Valve samozřejmě, jak se prokázalo, ale není možnost si zase koupit hvězdičky, to znamená všechno, co tady je, je mnohem víc limitovaný. OK, může mít každý člověk 5 battle passů na hlavu, ale už prostě si jeden boro nemůže koupit tady 10 000 těch beden. Protože čistě teoreticky, že to vezmeme tak, že máme 40 hvězdiček z jednoho battle passu, máme možnost si koupit 5, máme celkem 200 hvězdiček, dělám dvěma, samozřejmě 100, má 100 beden na účet. Důležitá věc, co nevíme, respektive co jsem se snažil dohledat, když doděláte ten Battle Pass, jestli je možný v podstatě zase koupit si další a vyměnit. To nevím, jestli to je možný, tak to trošku vlastně zase zhorší tu kvalitu. Nicméně to, že se nedá dokoupit, je pro nás... No, záleží, jakým měřítku investujete. Pokud máte tady právě pár desítek euro, tak je to hrozně pro vás dobrá zpráva. Pokud máte víc, tak se tomu taky dostanete. Nicméně, co tady z toho vybírat, jsou tady podle mě tři jasné věci, kterým se vyhnu, a to jsou tyhle ty skiny. To je jak Overpass, tak ten Graphic Collection, tak Sport and Field Collection. Protože šance, že vám něco padne, je... Myslím, že to je posunutý tak, že vlastně šance, že vám padne to červený, je menší nebo stejná, mám pocit, jako když vám padne nůž, který je statrek. Respektive růžová je stejná šance jako klasický bedny nůž. Fialová stejná jako že červená, jo, a takhle, takže i když to samozřejmě bude stát raketu, tak prostě bedny, vždycky jsem v operaci, tohle snažil se vybrat a spadat se ho nevyplácí. Za mě prostě bude určitě nejlepší brát bedny. A ještě tady jeden nejlepší trik, který mě právě mrzí, co jsem chtěl udělat, tak vlastně, že si per day one koupíte všechny battle passy, nagrindíte, co se dá, hned budete vybírat ty bedny a ty bedny se dají samozřejmě prodávat až po 7 dnech, možná dokonce až těch 10, vlastně, jak je to teď vlastně s těma tradama, a hned je prodáte. Pak se dá očekávat, že po pár dnech, jako co bude možnost ty bedny mít na trhu, půjde ta cena dolů. No a potom samozřejmě po delší době, až ta operace, respektive Battle Pass, bude odcházet, tak bych se na to podíval znova a jestli se vyplatí investovat do těch bedn. Protože zase, když budou stát 2 eura, no uvidíme. Co se týče těch ostatního, stickerky by letos taky nemuselo být tak špatný, protože samozřejmě jsou tady takovýhle jako zajímavý efekty, do kterých vlastně pak respektive budou limitovány zase hodně a bude možnost samozřejmě je lepit tak nějak, že budou speciální crafty, takže to není dobrá zpráva pro Paris a tedy. Nicméně je to skvělá zpráva samozřejmě pro to. Zároveň tady přidali vlastně takovou možnost, že když si tady někam placenete, tak tady můžete dát i sticker scrape level, takže takové jenom jako bonus navíc. A co se týče těch přívěšků, tak ty si myslím, že by mohly být velmi zajímavý investiční potenciál, protože jak to bylo samozřejmě s těma šivkama na agenty, ty už jsme neviděli jak dlouho a teď stojí samozřejmě hroznou raketu. Samozřejmě poptávka je velmi malá, i půjde po tomhle, ale uvidíme. Tohle bych si rozhodně nevybíral přímo z toho Battle Passu, ale ty bedny prostě šel, tam není vlastně přemýšlet. Ale z těch tyhle ty ostatní věci, krom těch tří uprostřed, by mohly by potom jako nějaký prostředky navíc po té skončení toho Battle Passu vlastně jako možnost investovat. Nicméně je nutné ještě tady dodat takovou dodatku, že vlastně tyhle ty charmsy, se to jmenuje, je nutné odebrat přes tyhle ty charm detachment pack,
nebo detachment, jsou tam tři a to stojí samozřejmě zase koiny, eura. No a máme tady ještě jeden Special Deagle a ten asi nebude podle mě taky zase tak zajímavý, ale je tady důležitá věc, 103 dní remaining to claim this offer, takže bych na základě toho usouzoval, že ten Battle Pass bude trvat 103 dní, to teď času máte na toho vylebit, takže to, pokud třeba máte 20 euro, tak můžete samozřejmě udělat to, že si koupíte jeden Battle Pass. Podle toho, za kolik se budou prodávat bedny, kdyby se prodávaly, dejme tomu, za 2 eura, tak samozřejmě celkem z toho máte zase 40, to je asi hodně. Kdyby se prodávalo za euro čistýho, takže euro a půl, dejme tomu, tak z toho máte 20 euro, můžete jako být znova a znova a znova, ale pozor, ať to samozřejmě stihnete udělat. Takže v nejlepším případě, pokud máte 75 euro, nakoupit si pět Battle Passů, všechno cash outnout za, nebo vyměnit ty hvězdičky za tohle a ty bedny držet, já obě budu držet fakt dlouho, uvidíme samozřejmě potom ke konci, ale pokud máte čas prvních pár dní, podle mě by se to mohlo vyplatit prodat, protože pak samozřejmě postupně čím víc lidí budeme ty bedny, tím víc ta cena půjde dolů, takže to jen takhle k tomu. Takže takový je můj plán, já rozhodně koupím těch Battle Passů 5, budu to nagrandit, vyberu vybírat bedny, možná si se otevřu samozřejmě pro content něco, ale budu vybírat čistě bedny. A co se týče těch ostatních charmsů a toho, uvidím kolik to bude stát, podle toho bych se taky na to jako podíval, když tak potom jako lákalo k té investice. A to je teda Battle Pass. Potom přidali nějaký ještě další změny, jakože třeba přidali Itali do kompetiáku a tak. Dá se znamená čistě Battle Pass. Má to dva aspekty, jeden podle mě za mě negativní, nemáme mise, nemáme možnost si dokoupit hvězdičky, což se dá brát jako právě pozitivní a je vlastně to bez žádného contentu navíc, to znamená, že to je čistě jako vizuální, nemáme mapy navíc, nemáme nějaký game mod, jako jsme měli při operaci. Na druhou stranu, tím právě, že to vlastně je limitovaný, že se nedá koupit hvězdičky, tak pro lidi, co nemají takový budget, větší příležitost vlastně, že ty bedny budou stát víc, takže potom procentuálně lepší profit, to pak už záleží taky na tom úhlu pohledu. Ale čistě máme takovou jako osekanější operaci, protože jinak to je, co ti vizuální obsahu stejný. OK, doufám, že jsem vás neunudil, nebylo to doufám tak dlouhý video, ale vždycky se na tohle ptáte, takže tohle je můj způsob bedny, neřešit nic jiného, až se bude tak jako blížit, až potom budeme třeba týden tady ku konci, tak se podíváme, jak jsou na tom ty charmsy, jak jsou na tom bedny a všechny ostatní věci, udělám další video, co a jak se podle mě, neříkám vyplatí, ale co jak já budu dělat. OK, to je všechno, mějte se, užijte si přeřezmíne a příště, čus.